Vážení, čau, já jsem Medi a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. A dnes se opět podíváme na pack opening a tentokrát to načneme tím, že si odešleme pana Benjamina Mendyho z Manchesteru City. Tady se můžete podívat, jak jsem postavil první tým. Jsou tady požadavky, že tady musí být minimálně dva hráči z Francie, což je tady pan Martial, Fekir a Lacazette. Všichni jsou neprodejní, takže by ani jednoho nemohlo prodat za nějakou cenu. My to odešleme, dostaneme megapack. Ty packy otevřu až za chvíli. A druhou challenge, kterou tady máme, tak je tým s hodnocením 85 a jsou tady minimálně dva hráči z týmu Hdovíku. Aha. Tak já to asi neodešlu hned. Tak tady je teda menší problém upřímně, tady vůbec netuším, co tam bylo za hráče, ale tak pokusím se to nějak vyhledat a upravit to. Tak se mi to povedlo úspěšně poskládat, tady vám ukážu ceny hráčů, u toho prvního týmu jsem vám to neukázal, omlouvám se. Schmeichel z balíčku. Takže Schmeichel 3800, Milinkovic 8500, už dávno jsem kupoval, Otamendi 17500, první majitel 1100, první majitel. Takže jsem do toho dal nějakých 20, dejme tomu 20, no 30k asi, což je určitě pěkný, do tamtý challenge jsem dal ještě o něco méně, myslím. A dostaneme za to něco, myslím, že 50 kápek nebo tak něco. Teda 50 kápek to ne, ale máme za to myslím 25 kápek nebo 45 kápek, když to plete ty peky. Každopádně podíváme se na nádhernou animaci, doufám. Protože to je na tom vždycky to super vidět tu animaci. Benjamin Bendy, vidíte walkout. Krásně to nám tady okroužilo. Francie, levý back. Slyšel jsem na něj skvělý recenze, že je neskutečný a já doufám, že bude neskutečný. Zároveň se však díky němu bohužel rozloučíme s naší ikonou Sadem Kolašinacem. Což je obrovská škoda. Když se podíváme v rychlosti na jeho kartu, aby tento pack opening nebyl až moc dlouhý, tak rychlost 82, zrychlení 91, to je teda 91 rychlost sprintu, což je skvělý. Střelba není důležitá, ale síla střely 86. Přihrávání 81 v pohodě, dribbling 82 v pohodě, brání a síla nemusíme zmiňovat, super. Asi mu dám style, který jsem myslím, že jmenuje Shadows, neboli stín, nejsem si jistý, na rychlost, brání a sílu. To bude to, co mu vylepším. Adulis se nám odemkl, takže vidíte, že jsem jako pětní, jakoby, nebo čtyři dny jsem nic neotvíral, abych toho Adulise nemusel vyxelovat, poslal jsem ho do challenge. Byť to je jenom nějakých 1000 coinů, tak prostě, že jo, je zbytečný to prostě, ježiš, to jsem nechtěl, je zbytečný to jen tak vyhodit z okna. Tady by to ještě něco divně ukazovalo, ne, tady jsem se mýlil. No a my si ty peky otevřeme za chvíli, jako já teď půjdu odehrát svůj první zápas právě s Benjaminem Mendy na video. Takže od postavení našeho nového obránce Mendyho proběhla asi hodinka, odehrál jsem s tím dva zápasy na video. Byl to zápas z Division Rivals, který ještě nevyšel, a zápas z draftu, který vyšel, ve kterým jsem neuspěl, jak si můžete vzpomenout. Zpětka, jako tentokrát to bude Pozuelo, který proti jej Slávii naštěstí nic neudělal. Každopádně dneska jdu na Slávii, kdy se vě. Vy už samozřejmě tu dobu víte, kolik to skončilo. Doufám, že to nebyl nějaký debakl, aby jsem se tady nestrapil na video tím, že to řeknu, že jsem tam byl. Každopádně vy vlastně uvidíte vlog, protože já z toho budu vydávat, nebo vlog. Budu z toho vydávat video, kde budou záběry z hřiště. Takže tak, já to dělám vždycky, když jsem na evropské lize. Akorát minule jsem zapomněl, bohužel, když jsem byl na tom Henku, takže jsem nenatočil. Neměl jsem na to tak nějak úplně chuť. A máme tady ještě 7,5 kápek, tak se otevřeme. Každopádně, jak asi víte, padl nám Azar, což je hodně dobrý. Tady z toho nebude asi opět board, nebude. Bude z toho Nonera Granta i tu Raspe. No, hráči Bilbao byli nedávno ještě docela drazí, ale to už je, myslím, že týden. Tentokrát jsou tady jenom dva hráči, jako vážně. Asi se zdá, že ano. Možná, že tento hráč bude mít hodnotu, tyjo. Protože se zdá, že ne, nebude mít hodnotu. Tak nevadí, ale tak. Každopádně tyto hráči se furt hodí, toto jsou od něj z draftu, tyto dva balíčky za druhé kolo. No a jak vidíte, tak Maximovič možná nějakou tu cenovku mít bude, ale já to přeskočím, až abyste to vy neviděli, protože vás to asi nezajímá. No a my teda začneme jakým pekem? Mega balíčkem. Já se ještě jednou mrknu, co tady mám za peky a pak vám řeknu, který otevřu. Tak jo, jdeme na to. Máme tady dva mega peky, takže jeden co otevřeme, ale ještě předtím to pořádně promícháme. Všichni znáte asi moji metodu promíchání balíčků, která mi nosí neskutečné profity. Nedávno mi padl Eden Hazard. Kdyby dneska padl jeden walkout, vůbec bych se nezlobil. Takže jdeme na první pack, mega pack číslo 1. Let's go EA, let's go, dej mi něco dobrýho. Walkoutem nezačneme. Boardem, ano, je to Inform? Ne, je to normální karta. Španělsko, brankář, Villarreal, Asenjo 84.
Na jednu stranu je to brankář, což je samozřejmě horší, jelikož brankáři stojí nejméně. 84 jsou teď levný, ale do SBCčka je to furt skvělý samozřejmě. A nejlepší by dneska bylo, kdyby nám padl nějaký Američan, jakýkoliv, protože Američani jsou teď hrozně v hype kvůli challenge, stojí 5K všichni, no a já opět jako vždycky zkontroluji ceny. Takže jeden pack je za námi, máme tady další 3 packy ještě pro dnešek, opět to pořádně promícháme a teď si otevřeme jeden balíček, ve kterém nám padne 12 hráčů, všichni budou vzácný a 6 z toho bude vzácný, z toho bude zlatých a to je, přesně řečeno, balíček vzácných hráčů Electrum. Pojďme, 6 zlatých hráčů vzácných, let's go, welcome, bude tady, nebude a ani board to vypadá? Ne, je tam aspoň ten board, když padne board, tak to beru Kejta, podle vlajky. Náby Kejta. No, je to sice nejmenší board, což je minus, ale za B je to prostě Premier League, což je zase trochu malinko zvyšuje tu hodnotu toho hráče. Jenže co je negativní, je, že mimo něj tady nikdo není. Já ještě pojedu tady tyhle ty silvery, jelikož na těch silverech se dá fakt dobře vydělat, když někdo něco stojí. Počkat, 1700, 1200 tady byl jeden. Tak já ho tam hodím taky za 1200, třeba se prodá. No hodím ho tam za 1100, aby se vážně prodal, protože tyko šetřím na jednoho hráče a rád bych, kdyby se na něj vydělal co nejdříve. Jsou tady poslední dva balíčky, ale to ještě nebude konec toho pack openingu, ještě jsem přistřihnu další balíčky, až budu mít. Ale chtělo by to fakt nějaký pořádný walkout, já vím, že nemůžu očekávat, ale do týhle víkendovky, pokud to chci stihnout, musím vydělat ještě nějakých 100k, což asi nevydělám, ale tak kdyby něco padlo, bylo by to jenom dobré. Otevřeme další megapack, třeba se poštěstí právě z toho megapacku. Musím ho tady najít a máme ho právě teď. Let's go. Nebudu se dívat. To bude workout. Otáčím se. Každopádně board tam je. Španělsko. Brankář. Porto Casillas. A to je 83 vlastně. Ježiš, on je to 83, to mi nedošlo. Že on to je vlastně 83 board. No ale zase brankář, zase Španěl. A spolu s ním Nacho. Dneska máme takový španělský pack opening. A samozřejmě z tohoto packu nic prodávat nebudu, jakož nikdo nic nestojí, nechám si ty hráče v klubu. Spíš ty non-rare disky projíždím, protože ty non-rare občas mají cenu, jakmile mají cenu přes liter nebo přes 900 coinů, tak je prodávám. Jelikož to už ten profit není tak špatný a na to, že to je non-rare hráč, tak se těch 1000 coinů za prodej vyplatí za mě. To je můj názor. No, je tady poslední pack. Tak tohle to musí něco padnout. Jej, let's go. Tohle to nejsou žádný levný balíčky. Tohle nejsou žádný levný balíčky, který jsme dneska otvírali. Kdyby padla 85, bylo by to fajn, protože prostě jo. Byly to packy, které mají docela dohromady velkou hodnotu. No a já doufám, že teď už něco padne. A my otevřeme který pack, který z těch trhů. Levý nebo pravý. Já budu takhle míchat a pak jednu vyberu. Nebudu se dívat, budu to prostě postupně takhle míchat. Otevřeme tenhle. Levý pack. Pojď. No walkout, a no board, no. Nevadí, nemůžeme prostě zase Španěl. Under Herrera. Nemůže být vždycky štěstí, ale prostě tady ten jeden board, jeden walkout teda mohl padnout. No takže nová poslada do víkendovky bohužel nebude, nevadí, do té příští bychom ho měli stihnout tak na 90%. Ale já vám v tuto chvíli děkuji, že jste koukli sem. A já vám sem opět přistřihnu další packy, až je našetřím. Dneska si tady otevřeme, tuším, že 7 packů, teď už jenom 6. No a druhý balíček, který si dneska otevřeme, bude 7,5 kápek. A ne, prémiový balíček za těch hráčů. Volka už nevidíme, logicky. Borda také ne, ale je to aspoň jedna karta. A to Borja Iglesias, což si myslím, že je solidní, jakože je to dobrá liga. Tak aspoň, že tento hráč se třeba někdy do nějaké SBC bude hodit. A jo, Iskarius, zdravím tě, kámo. Nedávno jsem slyšel něco o tom, že ti neplatí plat. Tak to mi je ti docela líto. První dva backy byly fakt hodně špatný. Teď nás čekají trochu lepší backy, je tady balíček za těch hráčů. Prémiový balíček za těch hráčů, to jsou dva balíčky. Pak nás čeká tady vzácný za těch balíček, ale ty měly být dva. Ty měly být, myslím, dva. A on je tady jenom jeden. Aha, to je divný. On je tady jenom jeden, přitom já jsem žádný neotvíral. OK, tak já to nebudu řešit, tak já rovnou otevřu ten balíček zlatých hráčů, protože tam se taky toho čeká moc nedá, každopádně kam se poděl ten jeden pack si vůbec duším. Já už ani nevím, za co jsem ho dostal, ale vím, že měl by být dva a ne jeden. No to je jedno.
brankář Akinfeje. Toto je brankář, který udělal velkou hrubici v zápase proti Plzni, tuším, že nějak před 4-5 lety bych řekl, že to je. Každopádně to bude na dlouho, já budu muset porovnat všechny ceny těchto hráčů, což je vždycky na dlouho. I když už mě to poslední dobou fakt nebaví, protože už tu hru tolik nehraju jako dřív a už mě prostě nebaví tolik hledat ty ceny těch hráčů, fakt ne. Tady čteme na další balíček a tentokrát to bude prvotřídní balíček smíšených hráčů, let's go. Toto je z Skrubo Battles, World Cup neuvidíme, to se dalo čekat, že ano. Pojďme Borda aspoň, ne. Je to pouze rare karta a je to EZ-ko Lyon Ndombele, ano, je to Ndombele. Je to myslím, že jeden z talentů z Lyonu, já se podívám, jestli to je opravdu mladý hráč, protože na 100% si jistý nejsem, ukáž, a mi z toho. Kdo pak to tam, jaký datum? 96, takže poměrně talent to je. Takže nám padl Minio z toho, tyjo, podívej se, kolik stojí. Nestojí nic, takže já se chodím do klubu, někdy určitě budu dělat nějaký squad builder se s českým slavistickým týmem, tak to tam určitě rád zakomponuju, ale kdyby tady nějaký z těch hráčů něco stál, tak bych si vůbec nezlobil a vypadá to, že tady tento hráč možná něco stát bude. No, 1300, hele, kámo, tak čau, to ti děkuju, že jsi mě padl, 1100 koinů za tebe bude pěkný, to se musí nechat. Poslední tři balíčky, no a my to načneme asi prémovým balíčkem zlatých hráčů, ale pořádně to promíchám, ať tam nějaký ten hype, nějaké to napětí. Třeba nám v tomto pack openingu ještě nějaký ten walkout padne, protože do této chvíle nám v tomto pack openingu nepadl, ale já se nějakým způsobem nezlobím, jelikož prostě v minulém pack openingu padl opět Hazard, což je opět 160k fullnej hráč, což je neskutečný. Jdeme na ten další pack, let's go, let's go, let's go. No walkout, nevadí. My jsme ještě neviděli ani Warda dneska, tak to je hodně špatné. A bude to Boateng? Ano, bude to 81 Kevin Prince Boateng. Potřebuju, tyko žádný SBCčka nevychází, to mě trochu štve, protože SBCčka jsou právě šanci, jak si trochu nadojit ty peky a ty coiny. A ty konců, že asi 3 dny žádnou SBC jej neviděla, a to ani prostě nějakou flashback levnou třeba SBCčku, která by se vyplatila, tak škoda, prostě něco takového by mohli vydat, jelikož prostě uspokojeme by tím všechny hráče a já si myslím, že by to bylo dobře. No a rovnou teda otevřeme ten předposlední pack, to bude balíček, vzácný zlatý balíček, což je, není to 50k pack, pozor, je to prostě 50k pack, akorát, že tam nejsou jenom hráči, ale jsou tam i předměty. Mimochodem mám jeden našetřený nový pack a to je hráči, to je ten prémiový balíček zlatých hráčů z League One, jelikož jsem ho získal za jeden objektiv. Jdeme na to, vzácný zlatý balíček, pojďme. Štěstí se na nás neusměje dneska, ale je tam vlastně pojď, je tam aspoň board. Francie, pojď, LZ-ko Lemar, pojď Ribéryho, je to tam Ribéry, 85, tak to beru. Výborně, výborně, už jsem se řekl, že to bude Coman, ale Ribéry je určitě skvělý, protože 85 rating, to prostě až je tady 83 kagawa, tak tohle je hodně pěkný pack, to se musí nechat. Dvě kondičky se budou taky hodit, kolik je Ribéry mimochodem. No, je to sice nic, jakoby, ale určitě se to bude moc hodit, když si vezmete, že tady jsou tři hráči, z toho dva jsou board, tak mi to přijde skoro až neskutečné a EA děkuju moc. Ještě tady jeden pack, tak jestli bych už byl rád, kdyby něco padlo, ale upřímně moc tomu nevěřím. My se k němu tedy dostaneme a je to přesně tento balíček. Prvotřídní balíček hráčů Elektronu, a jako nevím, jaký se tyto to je, jestli ten lepší nebo ten horší, tak já se budu muset podívat a pak vám řeknu. Tak je to opravdu ten lepší pack, což jsem rád, takže já se otevřu tady ten balíček vzás těch hráčů Elektrum. Tam šance je, pojď mi jej. Nevadí, já to beru. Ford tam je, to je základ. Ford tam je. Jacko, pojď, jo, je tam Jacko, 85. Nádhera, tak já to beru. Dvě 85ky jsou lepší než jedna 86 a jinak nic. Takže takhle bych to řekl, možná jste mi moc nerozuměli, ale já věřím. A ještě je tam Aduris v duplikátech, což je super. Jako si taky nic stát nebude, ale možná někdo z tady těchto hráčů hodnotu mít bude, takže já to jako vždycky proběhnu. Každopádně děkuju, že jste toto video dokola až sem. Pokud máte nějaké otázky, běžte mi je dolů, já vám je rád odpovím. A já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.